píčo, ti nás budou krájet, vole. Co je to, teď mě řekni, kdo je support, Veigar, že asi? Veigar, no. Veigar, ježišmarja, ty nás rozsekají, vole. Tak jdeme na to. Já sem přeflešujeme to do toho kokpitu. Jo. No, přeflešujem, no. Tady ho zabijem. On tam dá varnu. To ty klíkáš jako kokot, drole, vole, když jsi klíkal kokot, tak on tu varnu nedal, vole. On se netrefil trochu, vole. A? Brána? Já vím. Pomalení. Pojď, paní, neskočíš ty rybno. Škoda, že nemáme vardu nějakou. Cože? Stali na flak, ale trošku. No i mý, vole, jsi se díval, mal jsem umřel, vole. Jsi co se boží, nejel na tebe, no. To jsou optimista, vole, ty. Vigary posratý, vole. Musíme to otočit do toho druhého. Asi. Pojde. Ty auto atakuje nebo něco. Dělej, vole. Nice, aspoň tak, vole. Dutí, ale... Já jemu jdu, hlavně. Já si rozdělím farmu. Ne, jemu, musíš chodit. A jdu, protože tady já... Jsem flashel. Jsem flashel. Zpomalení? No, já jsem taky zpomalený. Já ho vyhodím, ho vyhodím. No, to jsi... To moc nenaplánoval, vole, za nama. Ono je horší, že já mám jenom, vole... Horší, že on se vrátí a... To to je! Já mám jenom dvojku, jen mi chybí kouzlo, kluci, furt, vole. Já kurva. Valíme to, vole, já bych potřeboval třetí kouzlo, kluci. Nepůjdem pro něho, vole. Je to jako 8 milionů, víš? Jo, je to jako blbý docela, vole, s dvoma kouzlama proti, vole, 16 kouzel, vole. Už. Tady jsem psín. On flashl? Zabij ho! Jak flashu? Ano, ono má ještě. Dobře. Dobře, to je jazda, vole. Pojď na vír, nachystej už. To je blbec vír, vole. Já říkám vír a ne, pičo. Vole, utíkej, vole. Ke mně, vole. No, jasný, vole. To začne přibíjet za chvíli. A máš kill, vole, aspoň. Trochu jsem mu... Ho, na to... Oh, no, to je jedno. Píčej toho Veigara. Ježíš, nachystej něco. To nechceš, vole, to ne, vole, já napím jedna, vole. A? Co tady zkoušíte na nás, vole? Ježiš, my jsme zase zabili, vole.
Svůj pře... Mě, vole. No, jsem měl strach, že to řeknu taky, vole, aby ti řekl pravdu. Měl jsem takový blbý pocit, vole. Pozor. Vole, ale on je jakoby... Utrefil zaj toho Veigara, ale nevadí. Mary, on vyhodil teď full dam. Povazaj Jeroka. Pozor, strahuj. Aha. Nemá ultimu, ale... Aha, ale... A tady tuhle pokyvě. Dobrý, my jsme to zvládli nějak. Ne, já už nemůžu, zabij toho Veigara klidně. Jsi tu někde? Aha. Ale jo, to dáte, kluci. Tady, máš free kill, Kryfe. Nice, vole. Podle mě, když na něj pošlem všechny kouzla, tak je hned mrtvý. No asi jo. Záleží, kdo ho trefí dřív, vole. Tak si, vole. Tam je ta Jirelka nad ním je, ale. To po nezabijem, bez pomoci, ne? Počkej, nám dej, tady, zalez tam. Jdeme pryč, ona ta ultima tam je. Na nás se vyser. On tam skočil, jo? Otáčíme to. Ještě tam to. Já jdu do té strany. Shield si jde, shield. Nemám tě čím hilnout. A Sirgy hlavně zpomaluje furt, vole. Já tě slyším. Jo, volám. Sáčkou, a s griflem a tak. Co ti jde, jo? Jo, trochu slyšíme. Brečím, no tak zase tak bude slyšíme. Jak brečím, ne? Tak něco probíráte o rumunských mrtvých tazích a takhle zrovna víš, že ty půjdeš na kalbu akorát s testem jako a takový. Na kalbu ne, na závod, ty vole. To je jedno, je to kalba, fuck. Fakt se kalí. Dobrý tutoriálek, vole. Zapte ho, vole! My to ještě prohrajeme, vole, já to radši ukončím, vole.